Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Chcete změnit svůj život? Udělejte proto něco. Mnoho lidí si nepřeje, aby se jejich život změnil. Někteří nechtějí proto nic udělat a jiní stále odkládají změnu, až na to žádný čas nezbude. Nečekejte a změňte svůj život k lepšímu. Doporučuji si přečíst náš článek, který vám řekne více než tohle video. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.